LPG systém, lipomasáže a lift masáže, léčba celulitidy, formování postavy, mechanická lymfodrenáž. Všechny ženy chtějí být krásné a cítit se dobře. Všechny by si přáli mít vymodelovanou štíhlou postavu bez celulitidy a svěží vzhled obličeje bez vrásek. A nejen ženy, LPG systém umožňuje jejich touhy a očekávání naplnit. LPG celu M6 je dlouhodobě celosvětově uznávaná špičková léčebná technologie na odstraňování celulitidy a formování postavy. Celulitída je civilizační choroba, jejíž příčinou je nedostatečnost pojivové tkáně. Zvýšeným ukládáním tuku do podkoží se přeplňuje podkožní prostor tukovými buňkami, dochází ke kompresi neboli stlačení drobných cévek. Trvá-li tento tlak dlouho, v cévkách přestává proudit krev a začínají se přeměňovat ve vazivové pruhy. Vznikají místa vtažené kůže, známé pod pojmem pomerančová kůže. Princip léčby spočívá v narušení infrastruktury celulitické tkáně, tedy v rozrušení vazivových pruhů, na fragmentování neboli oddělení tukových buněk a stimulaci metabolické eliminace tuku v lymfatickém systému, tedy odplavení nabuzeným a zrychleným lymfatickým oběhem. Postižená kůže je vtažena do pracovního prostoru speciální hlavice, kde na ní mechanicky působí proti sobě umístěné válečky, pohybující se a otáčející se v různých směrech při měnících se rychlostech. Vzhledem k tomu, že masáž působí opravdu do hloubky, až do svalové hmoty, dochází nejen k obnově porušených elastinových a kolagenních vláken, ale i k tvorbě svalové hmoty. Přesvědčte se na vlastní kůži. Výsledkem ošetření je redukce celulitidy, zlepšení kvality, pružnosti, pevnosti a jemnosti kůže a remodelace neboli zeštíhlení postavy.